Ale nemáš růžu hlavně, že máš růžu. A to nezbylo. Vítám vás v Ryzelích. Mé jméno je Pavmar. Jsem čarouděj z dávných časů a přišel jsem vás požádat o pomoc v zemi Marusem, že seženu 5 nezávislých týmů, které budou soutěžit v turnajích za jejich věc. Turnaje pořádat marští bohové a vy za ně získáte pro svůj klan diamanty. Ten v marpím světě univerzální platidlo. A s jejich pomocí vyšlete jednoho zástupce klanu do daleké země těžit zlato. Klan, který získá nejvíc zlata, se usadí na trůn marpího království. Otevři se bráno, kouzelná, otevři se bráno. Otevři. Tak, otevřel jsem bránu do marpího světa. A teď po jednom projdete a stanete se jeho součástí. Takže připravit! Máme vajíčko! Jedem! Teď! Není to na čas! Takže to je všechno, vajíčko si nechte! Zítra s ním přijdete na další hru! Yes, vyhráli jsme! Nesmíte ho rozbít! Tak, 3, 2, 1. Tak, 3, 2, 1, letí. Kdybyste ten druhý hod někdo chtěl vzdát a nechat si radši marpa a získat třeba horší místo, tak můžete, jo? Když si myslíte, že to nevydrží. Poletí to takhle obloukem tam dolů. 3, 2, 1. 2, 1, letí. Tady má hodně. Jo, přežilo. Přežilo. A přežilo. Vajíčko žije. Hezky! 3, 2, 1, letí! Ráda! 3, 2, 1, letí! Jedna, teď!
Je to hrát. Mirem. Kábel, nožky, papír, te. Trojka jenom. Udělejte jakoby zábranu, nebo plot, nebo zeď kolem toho. Pětka může jet. Jeď, Vajíčko. Druhý ne, Aneto, umíš počítat? Ráda. Co kdybyste ho chytli? Ne. Jo. Jo. Jeden. Já už vidím problém. Rup. Pozor, kačko. Strom. Můžem, dvojka. Opatrně. Jde do hajzlu tam, nevenka. Hop. Jo. Jo, Hayley, více prostě jelo úplně jinou trasou a mělo se zvrátit. Tohle neplatí. Marečko, prosím tě, my nemůžeme být pátý. Takže diskvalifikace. Ne, co nejrychleji, co nejdýl. Když se zastaví, stopujem. Já to udělala Sára. Můžem! Pozor, jedem! Vejce na čas, ale na nejdelší čas. Můžete ho jednou postrčit, aby znova se jako rozjelo. Hrozně stresuješ, Máro. Tam bych to nechal, když to tam přelítlo. Pozor, kdo pustí od hora. Jo, pustí. Průběžte, končíme. 15. pouští, pozor teď, jo. Připravit. Pozor, start. Jeď, Honey, pojď. Běžím. První zastávka. 13, pozor, teď. Stojí. Myslím si, že Mark Vitek. Mark Vitek. Hodíte na začátku každý kostkou a kdo bude mít vyšší číslo, tak začíná útočit. Útočí se vždycky tak, že hodíte dvouma kostkama a to číslo, který vám padne, tak si zapamatujete a pak hází ty druhý na obranu. Pokud je hodí menší číslo než ty útočníci, tak jakoby útok prošel a já vám uberu jeden život. Máte 6 životů teďka, jo? Chápete to všichni? Dobrý. Takže 8. A teď na obranu. 7. Na útok. 8 máme. Pojď, dej to. 7. Máte. Dej to. Teď na obranu. Ne, na obranu jen. Jo. A my máme ten štít, tak mě stojí to vidět. Ale ten platí do útoku. Prosím. Jo. 10. Obrana. Jste mohli vložit nějaký kouzlo. My jsme měli obranu. Protože dřív zákon byl poslední naštět. Pojď, něco mám. Málo. Málo. Jo! Ale Musím.
Filip hazí. Jo! Dobrý, ubránili. Jo! Ne, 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 ne. Jedenáctka může. Děkujem. Tak. Říkat, nahlavu jste si to do velký právě. Super. Pojďte, už jste blízko. Kdo ještě nebyl? Kdo ještě nebyl? Kdo ještě nebyl? Kačka nebyla. Co nejděl? Ještě přešel. Nebylo to hezký, že nám to hezky vyšlo. Celotáborovka by měla být lépe promyšlená. Tak. Schopný organizátor. Ale dobře, organizátor by potřeboval být lepší. Rychlejší. No řekni jména, Pavel myslíš. Pavel, ano. Nebudem tady si katrát. Nerozesmívejme ho, Pájo. Ne, ne, protože ona by to rozbila. Ne, bude každý. A Martin je ještě jedno. Jo, já jdu dvakrát. No, ale ty půjdeš před tím. Poslední.